vlog a dnešní vlog je cestovní vlog, takže ten nebude tak dobrý jako ty všechny ostatní. Každopádně, my za chvilku jedeme, za hodinu, je 9:30 a my za chvilku jedeme a to je úplně nejhorší na odjezdech, že mám vypnutý počítač, vypnutý iPad, aby se mi nevybil, protože jedeme 9 hodin, mělo by tam být USBčko, nevybil by se mi, ale prostě se znám, tak radši jsem to všechno vypla a spořím baterku, i když je pravda, že na počítači nebudu nic dělat v letadle, protože je to zbytečný, ale měla bych se stříhat video, který by mělo být. Teď jsme za takovou tou pasovou kontrolou a tak, ještě nejsme v gateu, je to tady pěkný, máme tady Fabi a... Takže už jsme přistáli v New Yorku, už všechno v pohodě a teď jsme si půjčili jsme si auto a teď tady čekáme na to auto. Čus lidi, tohle je druhý den našeho tripu, právě jsme v Connecticutu, jedeme se teď mrknout na pláž, je 8 hodin 16 minut a pak pojedeme za našima známýma kamarádama, takže vás vezmeme sebou. My jsme se teď dostali tady někam ke knihám. Ségra potřebuje klasiku si přečíst nějakou americkou do školy nebo anglickou. Takže tady je úplně brutálně hrozně knih. A je to tady dost levný, můžete to tady prodávat nějaké knihy. Je to tady docela pěkný. Mají tady plno knih, takže pro všechny fanoušky knih tady doporučuju. My jsme teď tady, vidíte výhled na Mystic, teď jsme právě na cestě, Adriana musí být taky v každém vlogu. A tak uvidíme, jaký to tam je. Let's go! Právě se nacházíme v Mystic, je to takový starý městečko, takový hodně na rodinný tripy a tak. Dá se tady nakupovat nějaký věci, dá se tady vidět jakože rádoby starý věci, ne, je to nějaký poměrně starý. A na Ameriku starý, OK. A jako vypadá to tady docela v pohodě, dá se tady chodit hajkovat a takovýhle věci. Lidi tady tráví víkendy, tady můžete vidět záchod. Lidi tady tráví víkendy, my tady sedíme v nejrušnějším místě, aby mě všichni viděli vlogovat. Ale překvapivě tady na to nikdo nekouká divně. Takže teď jsme v Mystic Seaport, ale nemůžeme se tam dostat, protože se to platí a my zase do toho nejsme tak zainteresovaní. Takže jedeme pryč. Ale jako moc hezký, tady je to takový to historický město, tak to bylo zajímavý. A já točím ten vlog, protože Sandra to netočí a já se pořád tahám s kamerou. Je to takový pěkný městečko, je tady hodně lodí, všichni tady jezdějí. Je tady tenhle zvedací most, který jsme viděli se zvedat, takže tam můžete vidět. A zvedá se každý 2 hodiny. A my si to ještě tady chvíli projdeme a pak pojedeme k našim známým kamarádům dělat burgery, hot dogy a tak. Tohle je obytný dům našeho známého kamaráda a o téhle věci obrovský bude jeden z dalších vlogů. Teď se jenom můžete kouknout, jak vypadá, když nakládá auto a nějaký další věci.